vítej v mém pořadu. Dobrá. Shit shopping. OK. Jmenuji se Joe. Čau. Těší mě. Tam to. Podáváš levačku. Já ti tady můžu more nabídnout cokoliv ti tady more můžu nabídnout. Tohle toto. Co? Tohle toto je naše jednoduché. Máte kde bydlet? Takhle se vám. Někde. Takže občas černý sklad. Taky jako. Takže koukejte. Já tam jsem na tom synovci, víš, a jako. Jsme tam celá rodina. Ty se kresmuje, No, jsme tam jako. Je tam Dežo, je tam Renatka, je tam Patrik Malé a jsme tam všichni, že jo. Tak pojď sem blíž, more, pojď sem blíž. Podívej se na to, toto. Je jednoduché bydlení. A počkej, kolik se nás tam vejde dovnitř? Podívej, jo, to nejde ty otevřít, já nemám klíčky. No, kolik vás je? A já lezu domů oknem, je to jedno, ale kolik se nás tam vejde? Ty lezeš domů oknem, tak to je ideální. Jo, tak počkej. Svěšný okno. Protože tady máš okno. Toto je deluxe sklení. A kde mám nějaký žebřík, nebo jak tam polezu do toho okna? Podívej, bezpečná vzdálenost je 10 metrů. Ty rozebíješ mora šipero. To bych chtěl, to rozbil zeď, ne? Hele, tam kde si uděláš okno je mi jedno, to už na tom nezáleží, ale prostě podívej, ta cena, 11. Umíš číslice? No počkej. Počkej, 2, 4. To jsme měli taky na zvláštní, ty vole, na praktický, vole, taky tam byly ty Jak ty se čísla. jmenoval? Já jsem Roman. Já jsem chodil do třídy a jdeš Jo, tak stojí to za hovno, nebo ne? Povídej mi. Podívej, řeknu ti to upřímně, je to úplně na píču, vole. Jak to? To tady nabízím každému kokotovi, co projde, jo. Jo, to stojí to dobré.